společnosti Regiojet vesnou Pardubicová nádraží, Olomoucí nádraží, Ostrava Slunov a Otava Východ, pravidelný odvoz 16 hodin 18 minut bude přestaven ke druhému nástupišti. Za zastavení mimozárané stanici Kolín. Passengers, announcements. The train RJ number 1013 of Regiojet Company to Pardubica from Nádraží Olomouc from the Nádraží Ostrava Slunov. Opava Východ is approaching platform 2, scheduled departure at 4:18 p.m. The train extraordinarily stops at station Kolín.